Ahoj, mám tady další archeologickou vykopávku. Ještě je v ní hlína, jak vidíte. Tak zkusíme, jestli funguje. Samozřejmě, vždycky, když najdete nějaké elektrické zařízení někde v bahně, tak ho hned zapojíte do elektřiny. To je odborný postup. Funkcion tapera radio. Antena. FM. No, vidíte, že tam jde chytit množství stanic na té ojirt normě východní. Ještě kazeťák. Tak je také 100% funkční. Stav je jak novej z obchodu. Jak je vidět. Takže ještě zezadu. Luxusní stav. Tady je větrání samozřejmě. Na to japonští inženýři samozřejmě mysleli, aby se to nespálilo. Tady je taky větrání, aby kyseliny z baterek unikaly ven a ne dovnitřku. To je taky prosíravé velmi. Konektory. Další konektory.